Polechu! Opři toho koleno! O nohu, ostáhnu to opří! Pojď, kolik umíš, pojď. Jak bys neuměl, tak polož jeden a vrátíš se pro něho. Pojď. To vypadá, že dojdeš. Jo. Kousek. Lukáš, ale zabej. A jdeš na figurinu. Nádhera, krása. Protřepej ruce, protřepej. Potřebuješ sílu. Chytni si ju fajně. Tam je jenom půlku, jo? Krása, tyjo, dobře. Super, pěkně. Krásno rovníka nějak. A to, že to nikdy nedělá, tak jde dobře. Pojď, pěkně. Dýchej hlavně, nedýcháš. Tak, dáme. Vydeř. Pořádně chytni a šupni. Tak, a zvedni to. Matez, nech to tam. Krása. Dobře, tam je jeden, ale nepřelagač. Počkej, tak je... Přitáhni se. Dobré. Pojď už jenom, Adice, pojď. Dýchej hlavně, nedýcháš. A nic umotat. Dobře jdeš. Dotáhni si ji pořádně. Potom dotáhneš, pojď. A jeď, krásně jdeš. Dobře jde. Pěkně. Dobře. Drž to, polovina, drž to. Drž to, 3 metry. 2, 1. Splasej to. Nevracej se. Pojď, obul to o zem, když tak. No, zaber, dej ho tam, ale! No. Super, vlezlo! Matěj, zaber! Při 50 asi. No, čtvrtá minuta. Teď vybíhá čtvrtá minuta. Běh, to je tvoje. Nahoj tempo. A val, je tu rovinka. Umíš. Jenom schody a bariéra, dělej. Umíš. Nestřetni se s ním. Dobře, pojď, dělej, nedoběhli. Krása, pomoz si o ruto. Zabrali, přitáhni se, no. Točka, přitahuj. Ale nepolevuj, teď už jdeš dolů, to půjde. Krásně jdeš, tyvo, krásně. Podvou to ven, ty schody. Podvou, umíš to.
Doženeš ještě toho před sebou, pojď. Natahuj to pod vohou. Rozběhni toho, pojď. Umíš. Hele, hej, jdeš do cíla, v cílu odpočneš. Pojď na bariéru hned. To dáš bez žebříka. Krásně, rví to tam! Do cíla, dělej! Krása, krása!